It's over. Harry Potter is dead. It's over. Dámy a pánové, máme tady po dlouhé době Potter News. Jestli mi ještě neodebíráš, tak mi tam hoď odběr, nezapomeň taky hodit like a jdeme se vrhnout na dnešní video. První zpráva. Hledali jste v poslední době na internetu pottershop.cz? Bacha, neexistuje, protože se změnil ve wizardo.cz. Pokud byste chtěli, můžete se tam mrknout a koupit si nějakou pěknou věcičku. Teďko naposledy tam třeba vyšla hůlka Lockharta, která vypadá skvěle. Jo, ještě jsem ní neobjednala, ale bude na cestě brzo, slibuju. A taky třeba hůlka Umbridgeové, která je v krabičce. Takže pokud nemáte rádi, když vám to třeba někde visí vystavený a práší se na to, což naprosto chápu, jo, chápu to, ale já to mám ráda, tak určitě mrkněte po týhle variantě. Takže Pottershop ne, ale wizardo.cz. Ptáte se mě často, jestli bude Lexikon tento rok? Ano! Mrkněte se na stránky lexikon.cz a určitě hlídejte novinky. Další zpráva! Od 5. do 7. dubna bude Comic-Con v Praze. A určitě se ptáte, Easy, bude tam nějaký potrovský host? Ano, bude, jinak bych přece o tom nemluvila. Budu tam já. No, dobrý. OK, vtípeček, ale já tam opravdu budu. Budu mít svoji vlastní přednášku v sobotu a bude se to jmenovat Naskok do Bradavic. Takže se určitě můžete přijít podívat, pokud se tam objeví. A teďkon už, kdo je ten hvězdný host? Je to Warwick Davis! Hrozně se na něj těším. Jak víte, tak hrál Kratikrota, obě varianty, nebo například Griphooka. Další zpráva, na kterou jste čekali už asi půl roku. Vyšla druhá série Kinder Joy. Pokud jste ještě nikde neviděli, tak určitě proskoumejte obchody nebo tady dole v komentářích se objeví, kde je teďkon můžete najít. Už se těším, co tam bude. Otevřeme si jedno vajíčko společně, mohli bychom. A můžete si těšit na video, kde si jich otevřeme třeba 8. A podíváme se společně pak i na kódy, jestli to sedí nebo nesedí, protože tentokrát to vypadá, že to tak nebude. Uvidíme, jestli to celý se sbíráme. Jdeme si otevřít. Třeba tohle. Má to krásnou červenou barvu. Tamty myslím, že byly fialový. Takže jdeme na to. Klasický zvuk. Tak, uvidíte to první. OK, takže tady máme takový ten fanfrpálový stojan. Nachází se u toho Draco Malfoy. Tady se můžete kompletně podívat, jaký figurky se tam nachází. Osobně už mám Rolandu Hoochovou a Hermionu Grangerovou. Škoda, nevadí, třeba se objeví nějaká figurka v tom příštím videu. Už máte nějaký ulovený, protože nejvzácnější figurkou v této sérii je Draco Malfoy. Tak uvidíme. Jaká poslední nejšilenější zpráva z potrovského světa se prohnala internetem? Určitě jste slyšeli o kauze Miriam Margolyes. I worry about Harry Potter fans because they should be over that by now. Když jsem poprvé viděla její rozhovor, tak jsem byla popravdě dost naštvaná. It was 25 years ago and it's for children. Ale pak když jsem trošku vychladla, tak jsem si říkala, OK, tak se na to trošku podíváme třeba i z jejího pohledu. But they get stuck in it. I do cameos and people say, "Oh, we're having a Harry Potter themed wedding." And I think, "Gosh, what's their first night of fun going to be?" I can't even think about it. No, Harry Potter is wonderful. I'm very grateful to it. It's over. Generační propast. Miriam je přibližně o 50 let více než nám, potrovským fanouškům. Tady ta generace byla samozřejmě ještě vychovaná tak, že je to škola, práce, svatba, rodina, hypotéka. Trochu to chtěli předávat i svým dětem. To se jim podle mě ještě povedlo, jenže pak se to nějak vymklo kontrole a z toho jsme vznikli my. Já neříkám, že jsme takový úplně všichni, my mileniálové, ale myslím si, že hodně z nás jsou právě takový ty utikáři z reality, snílci, sběratelé, šílenci. Jo, lidi konečně co dělají, to, co chtějí dělat, jsou to cestovatelé a knihomolové a nevím, co ještě. Já se snažím pochopit, že Miriam tady s tím nesouzní. OK, ale zase na druhou stranu, proč nás hejtí? Dítě může být úplně jedno, jestli někdo o svojí první svatební noci se šermuje hůlkama, což občas tak bývá, co si budeme povídat. Osobně jsem před nějakým časem viděla její rozhovor pro British Woke.
Styděla jsem se za ní. Need to fart now. There we go. Vytáhne ze své kabelky obrovské bombardáky. These are my knickers. Ne, prosím, ať mě neukazuje. Ať je tam má, ať je nosí, ať je neukazuje. Já bych vám taky přece nemusela tady ukazovat svoje bombardáky. I když já mám hezký, se zvířátkama. Já si myslím, že dáma v jejím věku už by měla vědět, co říct, neříct, aby nikoho neurazila. Jenže v dnešní době stačí vydat video o Kinder Joy, že jsou v obchodech a hejtři jsou na světě. Já jsem schytala takovej hejtů tentokrát. Třeba tady jeden. Ty v 30 letech kupuješ Kinder vajíčka kvůli postavičkám Harry Potter? Co takhle se přestat chovat jako 6leté děcko? What? Nechci tě urazit, ale nejsi Potterhead, protože je to jenom film. A neexistuje to. Bradavice jsou jenom plátno. A je to na počítači. A nakonec to krásně udělali. Chápeš to? Neexistuje to. Ale jak chceš, mně je to fakt jedno. Tak když je ti to jedno a já chci, tak nevidím problém. A tady ty komentáře dostávám dnes a denně. Lidi si myslí, že můžou vyjadřovat svoje názory tím, že někomu budou ubližovat, protože to sami nechápou. Já osobně, když narazím na nějaký video, s kterým nesouzním, tak ho prostě přeskočím. Tak vždycky říkám, OK, já nejsem v tvých botách, nevím, jak to vnímáš a je to naprosto v pořádku, protože kdybychom byli všichni úplně stejní, tak by to bylo pěkně na prd. A samozřejmě, proč tohle to všechno říkám? Protože mi to nedalo a na TikToku jsem narazila na video, kde právě lidi hejtěj Miriam Margolyes za to, co řekla. A nebo naopak hejtí mileniály. Tady Emílie z Montrealu. Mileniály je potřeba studovat v laboratoři, protože jak mohla tahle generace vyprodukovat tolik dospělých Disney fanoušků a fanoušků Harryho Pottera? Neskutečný. Já to přeložím volně. Svět je v háji a už nás ani nenechají mít rádi věci. Přesně tak. To si říkám dnes a denně. Já taky občas nechápu některé koníčky, ale říkám, OK, dělá ti to radost, dělej to, protože ti to dělá radost. Tak. Poslední film měl premiéru v červenci 2011. Tak ne před 25 lety. Pěkně, pěkně, kápnou na to, není to 25 let, co si bude 2011. To by už bylo 2036 a to není. Takže dobrej poň. Sakryš, představ si, že jsi takhle starej a místo toho, abys byl moudrej a přijal ostatní, tak jsi zahořklej starej hejtr. Přece jenom, kdybyste chtěli, můžete si na to udělat svůj vlastní obrázek. Budu ráda, když mi to napíšete dolů do komentářů. Nemyslím si, že by se měli lidi hejtit za to, co mají rádi, ať už dělají cokoliv. Pokud to samozřejmě není nic protizákonného a špatného, to nedělejte. A hlavně nejdůležitější je, abyste se vy uvnitř měli rádi. Pokud nemáte, tak pak nechápete ostatní a rádi jim to schazujete. Doufám, že jste si z toho něco vzali. Myslím si, že tohle byla dneska jediná negativní novinka ze světa Harryho Pottera. Jinak ty ostatní byly fajn a já se na vás určitě budu těšit u dalšího videa, protože budeme rozbalovat Harry Potter figurky z Kinder Joy. Už máte se sbíráno? Pokud mě ještě nesledujete na Instagramu, jsem tam jako Easy in Muggleworld, takže se určitě mrkněte, protože by v nejbližší době mělo být i nějaký shorts. Ahoj, mějte se krásně!